Je 7 hodin ráno. My jedeme na tuning, jsme u Billy a Jeden. já se třeba kouknu, kolik otvírá. Co to je? Ty vole, žere, lubit! Lubit se! Zase je... Na tuningu! Jedem! Vole! Carlos, Milos, Alajvros! A ještě je Matějos na chlebos. Tak to voroštujte! No, ti voroštou hubu za tuhle cestu, vole. Já jsem tudy nechtěl jet. Jo, počkej, my asi musíme jet, ne? Ježiš, co jsi? Dobrý den. Ty vole. Jede. My to nemá ukradenou židli jedině, my máme spravovanou. Co to je za lubory tady? Je! Tak baka pozor, hele. Ale pokud jsi se ty krotka z kůler, ty se to dává, jedno. No, krosan tady. To je řezník, to není krosan. Tak to je to krosan. To tam asi vábí. To bylo strachu, máme to za sebou. No, no, ale já nejsem moc spokojený. Brutalitka! Takový půjčer pod tíští, ale to je pohodlnější. Ale stejně pomalej kuláč, ne? 15 palec, ne? Tohle 100. Já jenom do 12, že tě tam dají. No, ale dělám, tak stejně. Jo, tam? Ty mi pane ve, bodyguard. Česně si já říkal, vem si ke těsi. No já jsem se nahoru. Tak já jsem si to říkal. Čumberny, to jsou ty kole, co jsem říkal. To tyhle. Trošku kulí letos, no? Trošku. Jak Číňani, ty vole, že tady jsou nějaká matka. Tomu to říkám ze silu, to je čo, pravdu. Hero přijel, baka. No,
po mně chtěl, ty vole, někdo nakoupit, vole, ty vole, ty vole. Jsi tam, vole, jo. Láďa, přijde. To bylo. Targa, ty vole, máš těpný páni, vole, asi podsouvání, nebo to teď souva, ty vole. Bartovič, ty vole, jo. Je to jenom ty, a nevím, jestli je rozdost taky možná. Kdo ten to je, vole? Oni mají auta, který je tam možná. To je to je tady ta Warburky. Skoro až trabanti. Já si že pracuje po 100 letech. To když neme ho! Ne, ještě mi to dosekali s Vůčkem. Ale pozor na to. Veliší ty zraní. Takže dáme ještě jeden pokus. Mně se poděl, co máš kučo. Kuči takovej! Vy 10 tisíc volce to pro tebe. Udary ringa, ringanga. Jejs co? Ozvi pozor, pozor se říkáš. Hej další, chce zvětšit. Jsi za měl bléš? Já jsem že celkem podobný. No, na chvíli. Boj, dáme si betu. Hodím to takové větší a chytaky, vole. Ježi, mě to vypadá 10krát rychlost, když tam 80. No. Teď na nás vidí celý areál. Ahoj! Posláme pozdrav z Konopáče! Brutalitka! Vypadá si! Brutalita od Ferrari! Víčku, co to tam? Milda tam má jako kočičku! Milda rádí! Ty kaňour! No na Mildu! Milda! Vidíš výzratku? On tě ani neslyší. Ozy, co jsi to našel? Já jsem našel houbu! A my jsme na turingu, ne houba! Já začíme Mildu online. Ale nápad, Milda nás neví. Za papa. To by taky Milda už do papa. To je něco tak nějakým tuningu tady spadá. Jo. PAS! Ty kusí tam už tu hraje. Football boss. Má hypotéku na byt. Dobrý den. Můžu vychyt? Pěkný den. Tak co si dáš k obědu?
Ne, já, máma to schovala všichni. Kam to dala? Vy to splašený beraně nesíš, jo? No, ale pozor. To by pušit kameru, to dále dopadá. Já v JPEGu nezapíraj moc, to je 4-5 mega, no. Kdo zále, pojď mi pomoct! Hej, šefek! Koukejte! Už jsem se z toho vykobrcal. Jsme na Turingu! A dostane na velký obno! Ozi tady je zahrádkář, pěstuje kytky, to je jeho. No, koukejte! Jsem normálně pěstoval 14 let, to je unikátní marihuana. On ty má jeho čepici. Ty vole! A k tomu budu mít ještě my máme klu... 45, nebo energiťák za 40. To je vodka s energiťákem. No to já už nemůžu mít, dneska jdu domů za chvíli, takže... My řídíme. Co? Samotný energiťák. Jsem měl před chvíli, to už nic nedává. To vodku bych si dal, ale nemůžu, bohužel. Já neslyším ani prst. Energiťák, vodku mu energiťák. Ještě je po 11, já nemůžu jít alkohol. Já se kvůli štěle znamená na kapelu. Já nemůžu. A on mi si tady koupil. Kurva, no, tak už se postavte, už víte buďa. Ne, já jdu půjde takhle vej. Jo, co se stalo? Já jsem si otočil na chvíli, ne? Pojďte, pojďte! Kurva. Tak co se tady děje? Pane vrchní, co vy nevidíte? No, tak... Neprovážka se tam? Ty paní japonská vráta, se nebojte. Je to jsou zoubky. Ujo. Kruce iPhone 9. No a přijde nám hry. A Lukáš Mrázek. Je půl sedmý večer, ne ráno. Jedeme do Turingu. Jsem v Turingu lidi!